No takže nazdar. Myslím, že se měli představit, takže já jsem Matěj, tohle je Ivoš. Ivoš! No a chceme vám teda říct různé novinky, jakože ohledně našeho channelu novýho. Takže Ivo a Maty se tam jmenujeme, přečetli jste si naše informace. Jo. A takže Pokud ne, tak se jistě koukněte. jo, přesně tak. No hele, my jsme se prostě rozhodli, prostě viděli jsme Goga, PewDiePie, Jo, ten je dobrý. no a prostě rozhodli jsme se, že začneme natáčet taky. Takže Jako ten PewDiePie nebo jako ten Gogo. no ale nebudeme naše videa stříhat. Myslíme si, že dokážeme pobavit i bez nějakých trapných střihů. Jako je třeba ahoj, a chápeš, ne? Přesně tak. Takže myslím, že bychom se mohli každý jednotlivě představit. Jo. Takže naše záliby a tak. Takže první začíná tady Ivoš. Ivoš! No. Takže, já jsem teda Ivoš. Ne, říká se to normálně, ale já to říkám takhle, aby to bylo hustý. No, tak je mi 12 let a tady Matějovi, ten vám to řekne potom. No a já teda pocházím z Prahy, jako on, ale vám to řekne. No a můj koníček, já nemám koníčka, ale můj koníček záliba je tenis, profesionální tenis a rád mixuju muziku. Jo. A teď se představí tady Matěj. Takže já jsem zpátky. No, myslím, že Ivoš vám řekl zajímavosti o něm. No, já jsem Matěj, pocházím taky z Prahy, my stejně jako Ivošovi, 12. No, můj koníček, no, tak to je tak trochu koníček, dvojsmysl koníček, protože jezdím na koni, takže koníček. No, potom hraju na kytaru už přes 3 roky, tomu bude tak. Moje oblíbené skupiny Beatles, miluju, opravdu zbožňuju Rolling Stones a AC/DC. No, to je, myslím, že ode mě taky všechno. Ještě jedna záliba. Natáčení vlogů. Jo, to jsem vám zapomněl říct, to je moje taky dobrá záliba. No. Koníček. A tohle to by byl asi náš úvodní vlog a teď bychom měli jakože plány do budoucna. Jo, to je dobrý nápad. Tak ale co? No určitě vás čekají let's play. Let's playe? Vlogy. Něco Budou. jako tohle, ale tohle je úvodní vlog. Hele, takže v našich vlozích budeme řešit všechno. Hry, zábavu, Jo. potom prostě, no, Jo. hlavně tu zábavu. Jo. Bude sranda, ne? No, takže myslím, že příští video bude spojený vlog s let's playem. Do komentářů tady dole nám pište názory, taky nám tam pište nápady do budoucna, já bych, no, tak. No, jo. A Jo, takhle. no, ty vole, tak to je asi všechno. Jo. No, takže hele, prostě, hele, jako můžete nás hejtit, ale k čemu? No. Jo, hele, Je to blbá sranda. První je to vlog. blbá sranda. první vlog my si dokážeme zlepšit. Jo? No,
to bych teda vám chtěl asi říct a nepřestaneme jen tak kvůli nějakému debilovi, co nám napíše dole nějaký debilní komentář. Jo. Nás to bude... Klidně se. Nás to bude pořád bavit. My se nenecháme takhle odradit. Jo. My to děláme pro tu malou hrstku fans, který nazbíráme. Přesně. Která se bude rozrůstat. Jo? Takže to je celý a Jo. já si myslím, že... Jo? Takže... Jo a máme tady hračku, s kterou si vždycky hrajeme. Andrew. Náš takový dinosaurus Andrew. Jo a Andrew bude při každém našem let's play nebo vlogu Ble. a řekne něco zajímavého. Nebo vtipného, no, takže Andrew, dokážeš říct něco vtipného? Třeba Konečně. No. To je náš Andrew. Jo. Takže Andrew, řekni ahoj. Ahoj. No, takže Ivo Maty vlog. jo. Úvodní vlog. Peace. Čus. Těpic.